Filmy roku 2016 se na nás už začínají řítit a letos by údajně měly být dobrý. No a právě o českých filmech si budeme povídat s našimi hosty, což jsou Milan Šimánek, dramaturg Kina Art, dobrý den. A taky Tomáš Hlaváček, dokumentarista, dobrý den. Dobrý den. My si budeme povídat především o rodinném filmu, dívají se tady na nás ty psí oči teď v tuto chvíli, ale to je vlastně druhý film roku 2016 těch českých filmů. Je to takový ten druhý očekávaný titul roku 2016, předchozí už určitě o něm všichni slyšeli a podle návštěvnosti ho už i všichni viděli a to je Lída Bárová. Co přijde do třetice? Do třetice už o tom lidé čtou všude, pokud si otevřou jakýkoliv deník, jakoukoliv kulturní přílohu, protože filmovou událostí, která právě proběhla, která už skončila, je Berlinále. A určitě zaznamenali, že Olga Hepnarová tam velmi zanechala stopu, měli tam ohromný billboard a my doufáme, že se s tvůrcinou nestanou příliš velké hvězdy, protože se na ně těšíme v březnu, že nám zavítají. Pro vás, pro Kino Art, je ten první očekávaný film právě rodinný film? Je to tak. Mm-hmm. Je to tak. Pojďme se na něj teda podívat, kdo ho má na kontě svém a co to vůbec je za film? Je to zvláštní, že zrovna název rodinný film, když se člověk tak podívá. To bych řekla, že třeba název festivalu, dejme tomu. Ano. Nevím, jestli je to česká specialita, že už jsme měli tady polský film a teď máme rodinný film. Mm-hmm. Rodinný film je druhým celovečerním filmem slovinského režiséra, ale studujícího na FAMU, vystudoval FAMU, Olma Omerzu. A je to vlastně velice specifický tvůrce, myslím si, že takových u nás moc není. Což dokládá i to, jaké úspěchy on zahraničí a po celém světě s tímhle filmem sklízí. Už samotný název naznačuje, že film tematizuje rodinu a rodinné mezilidské vztahy. A my můžeme říct, že asi není mezi náma lepšího teď režiséra, který by rozuměl dnešní generaci a dnešní generaci teenagerů a vztahů, které vlastně s tím a s rodinou jsou spojeny, jako zrovna Omerzu, který... Jak to, že on ji tak rozumí? Odkud to pramení? Těžko říct, já mu do hlavy nevidím. Je pravda, že i samotní herci mnohdy si pochvalují, že jeho scénáře, protože on pracuje jako autorský filmář, což znamená, že značně si tvoří i scénáře, tak poukazují na to, že to, jakým způsobem on rozumí a vidí do dynamiky těch vztahů, to napětí dnešních rodin, tak je velice prozíravé, tak možná tak zrovna... Tak má třeba dva pubescenty, ano. Co já vím, tak... Možná by začal hodně brzo. Pojďme možná se trošku zapídit po té dějové lince. O čem je rodinný film? Rodinný film vlastně začíná... výchozí situací rodinou, v níž se rodiče rozhodnou po nějaké delší době zanechat své dospívající děti doma a rozhodnou se ještě jednou pokusit se tak jako žít svobodomyslný život a vyjdou si na moře do Karibiku na jachtu a zanechají doma teda ty své nezletilé děti, kteří pocítí ohromnou svobodu, že můžou konečně si užít nějaký svobodný život bez rodičů. Jenže samozřejmě ten zásadní zlom nastane ve chvíli, kdy to vznikne taková trhlina, že rodiče se přestanou ozývat, ty děti vlastně, nebo teenageři začnou panikařit, začínají dolíhat nějaká zodpovědnost dospělého života a tady ta dynamika začíná. A vlastně ten film je rozdělený na takové dvě základní linky. Jedna sleduje tu karibskou část, v níž je hlavní hrdina tady pes Otto, který hraje postavu trosečníka. Dokonce na tokijském festivalu známý režisér Bryan Singer, který ten film viděl, tak tvrdil, že měl pocit, nebyl si jistý, jestli vidí toho psa nebo Toma Hanks jako trosečníka. Já si myslím, že je to Goro. Jmenuje se Otto. No a ta druhá linka je už komornější, taková vlastnější Omerzovi, protože on točí ty komorní snímky psychologické, kde právě rozehrává ty děje těch dospívajících lidí, kteří vlastně naráží na ty první překážky dospívání i na své první sexuální zkušenosti. A to si myslím, že Omerzu umí, že je to velice citlivé a hluboké. Takže ty rodiče vlastně odjeli na dovolenou, vzali si sebou psa a děti nechali doma. Děti nechali doma. Vrátí se? To nemůžeme prostě pro Boha. Něco divák má, ale... Nebo pošlou jenom. Pošlou korespondňák, máte svobodu. Zůstáváte sami, máte svobodu. Je rodinný film rodinný film? Je to rodinný film. Ačkoliv se bavíme o nějakém jako sociálním dramatu, tak pořád Omerzu se snaží budovat ten film i jako komedii. Značně
plný takové české ironie. Dokonce mezinárodní časopis Variety filmový, poměrně prestižní, tak tvrdil, že jako je to jeden z nejlépe budovaných ironických filmů, které tenhle rok jako mohl vidět, což si myslím, že je dobrá vizitka pro ten film. A i samotní tvůrci se k tomu vyjadřovali tak, že by byli rádi, kdyby ten film byl přijat jako rodinný film. Nejen prostě specifickou skupinu diváků, ale širší škálu publika. Co herci, kteří v tomhletom filmu hráli, koho byste tak vypíchnul? Já si myslím, že třeba vypíchnul asi všechny, protože si myslím, že casting se podařil, krom známých tváří jako Karla Rodena či Wendy Hübnerové, tak máme tady mladé herce Jenofinu Bokovou, což je mladá talentovaná herečka, navíc ještě houslistka. Potom zde máme Elišku Křenkovou, kteří mnozí diváci můžou znát třeba z filmu Rafťáci, nebo ze seriálu Vyprávěj z České televize. Obě dvě ty herečky si myslím, že mají nastartovanou dobrou kariéru a jsou takovou tváří toho mladého filmu hereckého. Potom zde máme 14-letého Daniela Kadlece, což to je jako opravdu začínající herec, ale myslím si, že mu to sedlo, ta role i mezi těmi mladými. Takže ten film je podle mě nabitý dobrými jmény a celý ta dynamika, ta herecká, tam podle mě funguje dobře. Rodinný film má vlastně premiéru dneska v kinech, ale u vás zítra, že jo? Tak. Fartu. Máme k tomu důvod, máme k tomu skvělý důvod. Není to žádná výmluva, protože budeme mít film uvedený s delegací a právě kolega zmiňoval ten mladý zajímavý ansábl a právě dvě z hereček k nám dorazí a to je právě Jenom Boková a Eliška Křenková. Ano, ano. A také s nimi dorazí, bohužel ne režisér, nežili jsme se, ale dorazí zajímavá postava, zásadní postava u filmu, producent a zase kolega vám určitě vám řekne. Producent Jiří Konečný, který si myslím, že na to, že je poměrně mladý, pokud tak můžu říct, tak má na kontě už opravdu velkou řadu filmů. Je to člověk, který vytvořil vlastní produkční společnost Endor Film a dneska má už za sebou přes 20 filmů celovečerních dokumentárních, které získaly více jak 40 cen. 4 z nich byly nominovány na Oscara, 4 se dostali do Berlinále, takže si myslím, že je to producent, který ví na poli českého filmu, kde je kvalita a ví, jaké tvůrce oslovit. Kolik mu let, že toho stěla tolik? Jemu je kolem 35 let, teď teda nechci, nevím to úplně jistě, ale myslím, že... Ano, třicátník. Vypadá dobře v každém případě. A myslím těch titulů, tak on právě to, on produkoval například film Aferim, což je jeden z těch artových snímků minulého roku, který sbíral ocenění naprosto všude. Současný rumunský film, skutečně artová záležitost roku. Pro mnohé jednoznačná, pro mě osobně to byla artová záležitost roku. A když jsem se dozvěděl, že to je právě člověk, který stojí za tímto filmem, tak úplně jsem strašnou radost, že k nám dorazí. A to dohromady nebo ne právě, že stojí za takovýmhle filmem? Já doufám, že to půjde dohromady, když uvidím rodinný film, protože... Ještě jste ho neviděl? Ne. Já si počkám pěkně, nevím, jestli půjdu zítra. Na tu páteční premiéru, nebo to nevíte, pravda? Takhle, já jako kinař si prakticky nikdy neužiju filmy během premiér. Já možná půjdu zase na jednu z posledních projekcí si možná půjdu užít a budu se doufat, že to stihnu a že se na to nebudu dívat s kočkama v televizi. A jak takové ty premiéry s delegací probíhají? Bývá tam nějaké uvedení toho filmu třeba tak, většinou, z vás od strany kina? Úplně teď jsem hned chtěl si vzpomenout první věc, že probíhají ideálně tak, že předplný sál skutečně nastoupíme my první hrdosti a píchy a uvedeme přítomné autory, tvůrce, herce. Doufáme, že to tak tady bude tento scénář, že před maximálně náš plný sál je takto uvedeme. Zpravidla na začátku je krátký úvod a po filmu následuje diskuze, která se může protáhnout klidně do rána, když bude nálada, protože všichni tady mají ubytování, takže pokud nebudou příliš zdrchaní, tak doufám, že budou mít náladu se dlouho diskutovat. Je to i důvod, proč takováto uvedení směřujeme na 20:30 projekční čas, nikoliv na 18. hodinu, aby právě po filmu jsme nebyli nějak vyháněni ze sálu a mohli se klidně bavit, dokud budeme moc. A když už nás to nebude bavit v sále, tak se můžeme přesunout do kavárny a můžeme pokračovat klidně tam. A možná i to je důvod, proč uvádíte premiéru v pátek.
Je to přesně to tak. Rodinný čas. Ano, rodinný čas, pátek 20:30. Tak. Děti poslali do Karibiku a šli do kina. Tak my už jsme tady probrali rodinný film. Maličko jsme zmínili Lídu Bárovou, tu jste ale neuváděli v kině. Uváděli. Měli skromnost. Jak měla Lída Bárová takový jako poměrně masový film, dejme tomu, v Artu úspěšnost? Velmi dobrou a nejen, že nám lidi chodili, ale i se smáli, což bylo velmi příjemné, zejména pokaždé. Velmi příjemný divácký zážitek, takový rozpačitý, že lidé se smějou pokaždé, když se na plátně objeví Goebbels nebo Hitler, což souvisí samozřejmě i s tím, jak ten film dopadl, ale myslím si, že si ho lidi užili. Nemůžu říct, že by ho pomlouvali nebo chválili, to jsem jako takhle vlastně neslyšel, ale rozhodně to byl film, na který se chodilo. Mm-hmm. A nevím, jestli to jste schopni vysledovat. Bylo v Artu právě na tomhle filmu spíš vaše artové obecenstvo, nebo právě ty normální lidi, kteří chodí do kina? Třeba i náma přišli do Artu. Jako takový ti diváci, takový ti popcornový. Tak. Na co se ptám? Ale nevím, jestli to můžete vysledovat. Na co narážíte, protože skutečně se občas stane, že nasadíme titul a najednou, a já si řeknu, tak je to můj pocit a přijde za mnou uvaděč nebo uvaděčka a řeknu, tady jsou nějaký divní lidi, nebo to jsou, je to tak. A pak v kavárně, holky z kavárny začnou říkat, tady dneska jsou tady nějaký úplně divní lidi. A pak si člověk najednou zpětně uvědomí, že skutečně to publikum máme. A u některých filmů se nám skutečně stalo, že jsme narazili na to, že jsme jakoby vyjeli ze svého publika. Minulý leden to bylo například s filmem Fotograf, kde skutečně přišlo jakoby jiné publikum než je publikum Artu, a my pak samozřejmě vedeme takovou jak vnitřní, tak vnější diskuzi, zda je to vlastně dobře, zda ty filmy nasazovat a vlastně rozšiřovat si to pole, nebo zase, jestli je vlastně lepší se zaměřit na ty své, vlastně na to své publikum, protože zase, když ten film dáme, jestli se nám pak zase budou vracet. V případě Lídy Bárové to bylo tak, že si myslím, že jsme si to svoje publikum docela podrželi. Může to být dáno i tím, že prostě ten film byl dobře nasazen ve všech kinech, takže se dostal k tomu svému publiku tam, kde ho chtěli vidět, a zároveň ale ten film vlastně on měl tak pro nás dobrou negativní pověst, že vlastně lákal i lidi, kteří ho prostě chtěli vidět. Já jsem na to šel stejně, já jsem prostě doufal, že ten film užiju. Skutečně jsem si ho užil, lidé se smáli a určitě prostě řekli všem ostatním, je to strašný film, ale běžte se na to podívat. Takže já ten film nemůžu jako odsoudit, kdybych byl kritik, tak z něho budu naprosto zničený, ale jako kinař jsem z toho filmu měl naprosto úžasnou radost a s každým dalším špatným momentem toho filmu jsem si řekl, jo, ještě líp. Pak vyšel rozhovor s Filipem Renčem, který byl naprosto unešený z toho špatného dabingu, který v tom filmu je, který jsem objevil. Řekl jsem si, jo, to je ono, jen víc, jen víc, jen víc. Objeví se rozhovor s Filipem Renčem, jsem si říkal, já to miluju, jo, skvěle, námhra. O tom se budu mluvit, na to se nikdy nezapomeneme. Ale právě, že když je to jenom špatný film, Decibely lásky, pokud bychom dali, tak i bychom to chmysleli vážně. Přijďte se jako podívat na hodně podivnou českou produkci, nezafungovalo by to. Lída Bárová zafungovala, jsem rád a nemůžu ten film hanit, protože měl skvělou návštěvnost, což je samozřejmě pro nás taky dobré. Já bych ještě doplnil, že tady je taková zajímavá paralela, že on současně vznikl také film o Lídě Bárové, to dokumentární film Heleny Třeštíkové, který se jmenuje Skáza krásou, který vlastně Kino Art také uvádí. A to taky na začátku roku, že? Ono se to sešlo. Je to náhoda. Je to skvělá náhoda, protože ty filmy si vzájemně podporují a Skáza krásou má naprosto úžasnou návštěvnost také. My ji hrajeme byť v malém sále až do konce měsíce, takže diváci ještě mají šanci stihnout pár posledních projekcí, jestli pár, tak možná ještě dvě. A má taky vynikající návštěvnost a funguje skutečně, že ty filmy se doplňují. Takže i vlastně ty diváci, kteří by jako přijdou na ten dokumentární film, kteří jsou jakoby ty artoví, tak jsou namotivovaní na tu Lídu Bárovou. Na druhou stranu pak vlastně diváci Lídy Bárové jsou na to motivovaní se zase si to ověřit v tom dokumentu. Ve výsledku to funguje jako úžasné spojení. Mm-hmm.
Tak probrali jsme tady i Lídu Bárovou a pojďme do třetice k tomu filmu, který právě se chystá do těch českých kin. Ten další. Chystá se jich teď víc, jako tím titulem číslo jedna teď bude Olga Hebnarová, která vypadá naprosto skvěle, už podle traileru, podle všeho. Skutečně doufáme, že se zase v českém filmu něco stane. My teda už doufáme u rodinného filmu, ale doufáme spíš takové to, že navážeme na tu velmi dobrou vlnu, nebudeš říkat novou vlnu, novou další novou českou vlnu, ale takovou tu dobrou vlnu, která se už rozjela v roce 2015, kdy začalo vznikat, nejenže se začaly do kin dostávat zajímavé tituly, ale na ty filmy i začaly chodit diváci. A je to strašně příjemné, když se v kinu objeví dobrý film a skutečně si ho diváci najdou, jak podle intuice, kdyby skutečně se poznal. Ono na tom totiž něco je, protože on na první pohled už podle traileru, podle plakátu je poznat kvalitní produkce. Že to je skutečně kvalitně udělaná věc a on vždycky na kvalitně udělaný film se přece jenom je lépe kouká. A už to začalo fungovat v roce 2015, když zmíním tituly jako Kobry a užovky, Ztracení v Mnichově, Šmitke, malý český film Šmitke s naprosto úžasnou návštěvností v artu a například i už žánrový, artový, možná už takový okrajový snímek, Nenasytná Tiffany od Andyho Fehu taky si své diváky našel. A my jsme z toho velmi potěšení a doufáme, že tohle bude pokračovat, protože... Takže si myslíte, že by opravdu, pokud by to pokračovalo po roce 2015, 2016, že by to mohla být nějaká třeba nová totiž česká vlna? Je to třeba, protože když říkáme, že vlastně ty filmy potřebují diváky, tak to je nejen proto, že my je potřebujeme jako kinaři, ale skutečně ty diváci hlasují nohama, hlasují zadkem. To, že na ty filmy chodí, jakoby dávají tohle chceme víc, tohle chceme méně, a pokud se budete koukat na nové vlny kdekoliv, ať už to byla ta česká nová vlna, japonská, íránská, australská, jakákoliv. To nejde o to, že se jenom vznikne určitá dobrá skupina filmařů, ať už je to v rámci generace nebo skrz generaci, to vůbec s tou generací to nemusí souviset, ale že lidé prostě mají ty filmy rádi. A ono to pak začne fungovat, že jakoby začne tak obecně vstoupat sebevědomí a ty filmy se i začnou mnohem lépe udávat do zahraničí, protože zase zahraničí chtějí vidět ty filmy, té úspěšné kinematografie a ty diváci tomu vlastně hodně pomáhají. To není jenom, že přijdou podpořit svůj tým, až skoro jo, přijdou v podstatě podpořit svůj tým, je to důležité. To znamená, ale nemůžeme rutit na všechno. Ale pokud ten film bude dobrý, tak bychom byli rádi, ať se na ní, protože když se na ní počkají do televize, tam už to v podstatě nehraje žádnou roli. 2016, myslíte podle vás, že vypadá slibně? Vypadá zatím skvěle. Skvěle, tak budeme držet palce tomu, aby takový opravdu byl. A děkujeme, pánové, že jste nám přišli na tohoto poselství předat. Ano, Milan Čemánek, Tomáš Hlaváček a také Kino Art a rodinný film, tak děkujeme. Doufám, že se zítra potkáme. Děkujeme, ještě vydržte. A my se podíváme v tuto chvíli na další pořad BTV. Ano, magazín Ateliéry nás čeká a konkrétně to bude malíř Jan Zpěváček.